Takže ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude hrozně Německa. Byla jsem tam 13. února a teďka je teda 28. Točím to pozdě, vím to a tak. Tohle video teda bude rozdělené na dvě části. První část bude oblečení z HMka, z Bershky a z Primarku a druhá část bude jakoby věci z Reálu a z Milleru. Jenom prostě to je jídlo, ale chtěla jsem vám to prostě ukázat. Takže doufám, že se vám video bude líbit a můžeme jít na to. Takže první asi začnu HMkem, což jsem si koupila jenom jednu věc, ale je hezká. Je to teda, nebudu to rozdělat, protože já tam složení je prostě tričko. Normální tričko. Bude teda takhle. Je tady napsáno Let's Run Away a je teda takovýhle, takový jakože šedivý s kytičkama. A vlastně je, vepředu je takhle krátký. To takhle ukážu. Vepředu je krátký, vzadu je dlouhý a stálo 8 eur. Ale jo, tak je dobrý. Další věc je teda z Bershky. Že jo, prostě taška z Bershky. Takže je takhle a z druhé strany je takhle. A ona prostě strašně hezky voní. A za MK nemám tašku, protože to jsem si jenom prostě. Že první věc, Bershky, jsou takovýhle krásný rifle, mám teda s kámoškou stejný. Prostě viděla tam její mamka, takže jsem jí prostě jakože to, teď mají na kolenou takhle tady to. Je to fakt úplně skvělý. Ano, mají na knoflík, že jo. Prostě roztahovací. A to se hnedka podívám, kolik stály. A ty kalty teda stály 8 eur, teď mám takhle tu mustenku. Další věc, kterou mám taky s kámoškou stejnou, je, ale to jsem viděla já, takže kámoška chtěla taky, tak jsme si ho koupili. Je to teda takovýhle krásný dílko, je bílý, tady má takovou nějakou, tady to něco příšeru. A tady má takhle jakože třásničky a prostě takhle ty ramínka, jsou jakože vypadá to jako zapletený copánek a je to taky moc hezký. Tak se mi to moc líbilo. Tak by jsem se asi nějak koupila, že jo. A to mě stálo, 3 eura, takže jo, nekup to za 3 eura, no tak jako. A druhá věc, kde teda? Třetí věc, která mě stála 6 eur, ale prostě tu jsem tam nemohla prostě nechat. Je takováhle košile, je bez ramínek, je takováhle modro, červeno, bílá nějaká. A je takováhle normálně na černý knoflíky, což je prostě na knoflíky, takhle. Má i na zapínání a tady se může prostě jakože dole zavázat prostě a ona i kámoška má, ale ne z Bershky, ale má jí jakože k Vánocům dostala a já prostě, já jsem si ji teď tu přála už hodně strašně dlouho a tak jsem si ji prostě tam koupila. Takže dohromady mi to stálo, tady to stálo 6 eur teda. A samozřejmě prostě, asi když jedu do Drážďan, tak nesmí chybět Primark. Takže v Primarku mám takovou tašku, jsem si ji prostě musela nechat, že jo, Primark prostě super. A tam jsem si taky koupila věci, tak nečekaně, že jo. Že první věc, takováhle svíčka u pokladen, takováhle Summer Rain, Forest Berries, 16 hodin myslím, že vydrží jakože to. Hrad. A je to blue, jakože je modrá a ještě se takhle odšrobuje. Prostě úplně nádherně voní to. Prostě ta vůně mi trošku připomíná mejdlo, ale fakt jenom trošku. Tam cítíš něco jiného, což prostě nedokážu popsat. A takže první věc. Že jo, prostě jedu do Primarku, takže emoji. To takový to nevidím, neslyším, nemluvím. Prostě elastiáky. Normálně a ty mě stály 8 eur a prostě že jo, takovouhle titulku prostě nemůžu nechat, tu jsem se prostě musela vzít. 8 eur prostě normální, obyčejný elastiak, no obyčejný, prostě elastiak, že jo. Takže další věc taky z Primarku, je to šedý tričko a stálo 7 eur. Prátra takhle. A ono vlastně má být jakože to krátký, jenomže, no prostě, tady to tričko.
Další věc, která je taky z Primarku, stála 3 eura, nebo mám dvě věci jako za 3 eura, protože tam byla jakože, omlouvám se toho mamka s vysavačem, to prostě bylo takové jakože, nevím, prostě, že tam měli prostě výprodej za 3 eura a tam prostě bylo několik tyček, že jsem si koupila dvě. Že první je takovýhle, je to Took This in Paris. No. A vlastně je tam takhle jakože Eiffelovka. Takhle, je tam to srdíčko. A to stalo třeba tři eura. A já jsem si chtěla koupit ale jakože New York, jakože s New Yorkem, prostě s potisklem New Yorku, jenomže tam jsem na sobě jakože tam jsem nenašla velikost jakoby pro 12-letý, takže jsem si koupila tady to, takže jako prostě za 3 eura to nemůžu nechat. A druhý tričko je taky zase šedý, jako já jsem, jako, nevím proč pořád šedý, mám všechno šedý, jo. Je takovýhle. Prostě taky za 3 eura, je teda takhle. A ona se ho nejdřív vzala kámoška, jenomže pak, jakože se jí, jakože nelíbí, že ho nechce, ale jakože prostě já, jakože je hezký, jestli si ho můžu vzít, tak mi ho teda dala. Tak jako v pohodě. A potom, že jo, poslední taky emoji, což mě stalo 3 eura. A je to takovýhle, takováhle cibulka, to tam prostě taky nemůžu nechat. Jo, a to je takovýhle tričko. Tam prostě Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. A jakože prostě ty smajlíci. Jenomže... tady ten smajlík u toho Wednesday. Tady ten třetí. Tady ten. Je takhle zničený. Že jo, my jedeme z Primarku, nebo že jo, my jedeme z Primarku a pořádně jsme se to s kámoškou prohlíželi, jakože to jsme si fakt jakože koupili. Jo, jako krásný, ale jakože teďka se jako na to tričko tak divně dívá a jako v hlavě, jako co to jako dělá, jako proč mi čumí na tričko. A na taky, jakože tam zničený a já, jasně, tak vtipný, že jo. Tak se na to podívám, mám zničený tričko, skvělý. Ale jako ono, když si to vezmete na sebe, tak to zase tak ne, jako tak to vypadá, jakože to vypadá prostě, že to takhle mělo být. A jakože nikdo si toho moc jakože nevšiml, když jsem byla ve škole, takže jako dobrý. Takže to by byl teda jakože celá první část. Doufám, že se vám tahle část líbila, natáčím teda poprvý haul, jakože poprvý video na YouTube, protože mám jakože kanál. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo a uvidíme se u příštího, u toho druhého dílu, takže zatím ahoj!